mávání ruky. Adel, No, tak co mám jinýho zpívat? jen zpívej. Co ti mám teďka hodit, něco coolovýho? Jo. Pojď Míro, zaspívej mi. Co bys chtěla? Zaspívej Holubí důl. Zpívám ptákům a zvlášť holubů. Měl jsem rád holubí přírošu. Jedna dívka jim házela hrách, mávání perutí, víří prach. To je celý, jo. Ne, já musím psát. Komu píšeš? Ahoj Jančo. Pojď druhou slepu dej. Já nevím jak byla.